Jednou z více než 500 akcí zařazených letos do projektu České unie sportu Sportuj s námi byl v polovině července konopišťský triatlon. Na Konopišti se triatlony pořádaly od roku 1984 do roku 2008 a v loni pořadatelé závod po 13 letech zase obnovili. Jezdilo se tady mistrovství republiky, české poháry, pak to trošičku nastala pauza tak na 13 let a loni jsme se rozhodli, nebo předloni, že bychom to rádi obnovili. Zkusili jsme otevřený závod na desetinu železného muže, mini železňák, a zkusili jsme tady poprvé vlastně udělat i závod pro děti. Chytlo se to, podařilo se nám získat ty partnery, za což jim samozřejmě děkujeme, a letos jsme se rozhodli, že zkusíme i český pohár. Závodní program celého dne začal už krátce po 8 raní takzvanou konopišťskou juniorkou, tedy závody dětí. Tohle jsou účastníci kategorie 10 až 11 let. Na tyto triatlonisty a triatlonistky čekalo 100 metrů plavání, 2 kilometry jízdy na horském kole a na závěr 1 kilometr běhu. Nejdřív vyrazilo 19 chlapců a krátce po nich také 13 dívek. Mezi kluky vyhrál Adam Šiška z triatlon týmu Tábor, druhý doběhl Antonín Kovář a třetí David Paták. Bylo to ohromné a to plavání, to se hned zkoušel prostě úplně narvat na prostě naplný to. A pak jsem běhl do toho depa a viděl jsem, že má ještě sílu, tak se to prostě urval na tom kole a pak už na tom běhu mě nedoběhli, takže jsem byl rád. Mezi dívkami vyhrála dcera Ironmana Petra Vabrouška, Věrka, před Patricí Béze a Sárou Obornou. Moc mě to bavilo, určitě. Bylo to super, moc jsem si to užila. Je to jeden z nejlepších závodů, které jsem kdy absolvovala. A prostě je to úžasné. Po obědě pak začal konopišťský mini železňák, tedy závod pro veřejnost na tratích desetiny Ironmana. 380 metrů plavání, 18 kilometrů cyklistiky, kterou bylo možno zdolat i na horském kole, a 4,2 desetiny kilometrů běhu. Byl jsem minulý rok tady a to je jediná moje zkušenost zatím. Co se vám na tom líbilo, že jste se rozhodl startovat znovu? Já pocházím tady odtaď, takže to tady znám a ta možnost vyzkoušet si ten triatlon tady je to super. Většinou jako dělám triatlon, tak ale protože tady krásné Konopiště, že jo, tak určitě to bude krásné prostředí a super triatlon. Já jsem to objevila náhodou a věděla jsem, že tady ten triatlon je a už jsme ho dávno chtěli zkusit, tak jsme se přihlásili na poslední chvíli ve středu před půlnocí. Já se těším na kolo, to jakž tak šumím, a největší obavu mám tady z tohohle. No. No a protože heslem projektu České unie sportu je slogan Sportuj s námi, tak jsem se rozhodl, že budu sportovat taky a mini železňáka tady na Konopišti si zkusím na vlastní kůži. Bylo nás na startu nakonec víc než 180 a k tomu ještě 18 štafet. Někteří byli na triatlonu úplně poprvé, jiní po dlouhé pauze. Vyhrál věkem ještě dorostenec Michal Švarc z triklubu Příbram, druhý doběhl Petr Vabroušek. Mezi ženami zvítězila Eliška Bohdálková. No je to krásné, triatlon je nádherný sport, takže čím víc lidí se toho chytne, tím líp. Dneska jsem tady mluvil se spoustou lidí, kteří říkali, že jedou svůj úplně první triatlon. Někteří řekli, že díky tomu, že si přečetli moji knížku, což mě úplně dvojnásob těší, takže mám z toho obrovskou radost. Do cíle pak ještě dlouho dobíhali další účastníci závodu, pro které nebyl zase až tak důležitý čas, jako spíš zážitek. Úplně báječný. Běžela jsem úplně poprvé. Jsem absolvovala triatlon. Bylo to super. Náročný, ale super. Přežil jsem, takže jsem spokojený. Bylo to hrozně těžký. Zoufalý. Bylo to náš první vlastně zkušenost s triatlonem, takže my jsme nadšení, že jsme vůbec zvládli dojít do cíle, takže pro nás perfektní. Pro nás taková asi výzva. Zkusit si to, naše možnosti, kvality, a zjistit, že úplně nepatříme mezi nejhorší.
Na čase vlastně vůbec nezáleží, on nějaký je, ale důležité je, že tenhle závod Mini Železňák na Konopišti namotivoval spoustu lidí si triatlon vyzkoušet v řadě případů i poprvé. A to je podstatné. Důležité je, sportuj s námi. Více o závodu českého poháru ve sprint triatlonu na Konopišti, kterým program pokračoval, se dozvíte ve speciální čtvrthodinové reportáži na ČT Sport.